jsem bol za dobré. Potom malý pokus. Offline, už žádný internet. Offline, jsem offline. A jediný co. Hej, asi jo, ty vole, asi jo. Ptali se mě, jestli mě to. Řekl, můžem prosím otevřít okno. Je nám teplo! Dnes přišlo také teplo, že úplně všetkým preplo. Dneska jdeme do počítače. Chci tisíc, že mám tě rád, že miluju tě jako blázen. To se vám vážně povedlo. Pavel, prosím. Pančo, máte už opravdu taky bezdý? Já na tom dělám, já na tom makám. Na... Mama mi říkala, že můžu, že prostě můžu. Jak to, že máš za 6 chyb dvojku a já za 3 chyby trojku? Jsem dysgrafik a dyslektik. Da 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 da. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da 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 da. Jebem na to, jebem, jebem, jebem na to, whoop, whoop. Jebem na to, jebem.